tomhle díle budu potřebovat vaši pomoc. Dávejte tedy bedlivý pozor, protože každá pomoc jednou z vás se počítá. Jo, zrovna tady prolítám Brookhavenem. Moje mývalovské superschopnosti zrovna zachytily nějakou nebezpečnou aktivitu, ale nevím kde, nemůžu to poznat, i kdyby mě blbly moje superschopnosti, což je divný. Moje superschopnosti mě nikdy nematou. Je čas na pomstu. Uvidíme, co lidi v Brookhavenu řeknou na tohle. What? Kde se tahle obluda tady vzala? A tak obrovská, proti takovému obluvu jsem snad nikdy nečelil. Dobře, už jsem proti velkým lidem bojoval, ale tohle však má nějaký klid. Vypadá totálně děsivě. Ale já mám super schopnosti. A teďka mu ukážu jaký. Hej! Co to? Co se tu děje? Však vždycky salta skáču takhle. Ach jo, co se tu děje? To bude asi nějaký defekt, jinak ty moje super schopnosti určitě nesklamaly. Tak jo, ty šašku, sice jsem o hodně menší, ale co já mám lítání, normálně si vzlítnu a zničím tě. Už za začátku mě blbly super mývalovský schopnosti a teďka tohle. Ale, takže jsi tady. Já vím, je hrozně obrovský, mám dobrý plán. Vlítnu nahoru, urvu mu všechny ty kly. No a myslím si, že ještě bude rád, když už dobrou gameu nezavítá. Jdeme na to. Co říkáš na tohle? Ty umíš lítat? Jo, já umím. Co? Všech normálně mám lítat a já jsem spadl. Jo, tohle bude hračka. Počkej, normálně se o tom promluvíme. Ještě mám super sílu, to bude v pohodě. Normálně se rozběhnu. Nahozu ultra rychlý speed mod, jedeme. Co? Mně nefunguje ani speed mod. Co se to děje? Počkej, mu to nic nedělá. Tak to jsem asi vaj. Ne, počkej. Hlavně mě nezača. Co to? Normálně mě zašlápnul. Co červe. Koho tady máme dál? Tohle byl ten váš super hrdina ochránce. Co se to? Au, to je bolest. Jak je to možné? Já si mám zlomenou ruku. Však vždycky jsem úplně neprůstřelný. Nikdy se mi nic neděs. A teď tohle. Co se ti stalo? Tak máš být nezničitelný. No právě, mami, vůbec nevím, co se stalo, ale nějaký velký obr mě zašlápl. Jako červa, to přece není možný. Mami, taky jsem si to myslel, ale moje super mývalovské schopnosti mě prostě zradily. Co to přece není možný? Na co si to koukáš v televizce? To jediný, co mi přináší, mami, radost. Všech se na to mají podívej, to je jediný, co mi přináší radost. Dokonce i doskladnili plišáky a čekám, až někoho ve městě potkám s mým merčem. Když tak na Real Geeku dokonce doskladnili polštáře. No je zombie, prý můžeme jít. No, já moc chodit nemůžu, ale dobře. A to je život, a to jsem sám mami poprvý na vozíčku. No vlastně po druhé, ale jo. Mami, doufám, že máš dost prostoru v autě. No Jungle, to jsem si zapomněla říct, já mám novou káru. Co? Zrovna teďka? Místo toho, abys investovala do mýho zranění, tak jsi koupila novou káru. Jungle, ale to je Rolls Royce. No tak to chci vidět, mami, to bude parádní, bude určitě lepší, než tenhle můj vozíček. Co to je za káru, to jsem nikdy neviděl. Že Jungle, neptej se, co jsem udělala s tou starou. No ale tohle, to je novinka v Brookhavenu. Oho, Junglesova máma a tady ten panáček, tak tohle je mega cool auto. To je zatím nejlepší cool auto v Brookhavenu. A já vůbec nejsem cool, jsem totální mrzák. No mami, tak jedeme. Neže by těma kolama od vozíčku zašpíjí sedačky, čuje. No mami, to vůbec nebylo na místě, nevidíš, jak jsem zničený. No musím sedět normálně na vozíčku, protože já se ani nehnu. Tak, Jungle, poráda, vyrážíme. Mami, tak v té lékaře se budu rád vozit. Jungle, kdybys věděl, kolik ta kára se... Co? Někdo nás nabořil. Co to tady je za šmejdy? Jungle, jaký šmejd? Mami, já nevím, já nemůžu skoro... tak vědu. Ne, to je ten týpek. A počkej, jak to je teďka zmenšený. Myslíš si, že jsi jediný, kdo má super schopnost? Šéfe, máme odbouchnout? No, mami, máme asi problém, ten týpek mě porazil. Já na ní prostě nemám. Jungle, to jsme si vhají. Jo, mám lepší nápad. Rozflakejím to auto. Není problém, šéfe. Mějte se. Jungle, to jsme se špatně dopadli. No to jo, ale ještě hůř dopadlo naše vozidlo. Tohle už asi nebude pojízdný, co? Jungle, normálně to zlikvidovali. Ne, to snad ne, já domů už nedojedu, už skoro nemůžu. To vozidlo je fakt na hadry, to snad ne. Můžeme být rád, že nás ušetřili a nezničí, ale co teďka? Jungle, to nám asi nikdo nepomůže. Že by nám pomohli fanoušci. Myslím si, že když zaklikneš tlačítko lajku, tak by se to auto mělo spravit. Tak klikej. Dělej, klikej. Počkat, že by to fungovalo. No tak ještě, všichni dejte ten like. Každý se počítá. Ono to fakt funguje. Děkujeme. Díky za vaši pomoc. To samozřejmě není všechno. Budeme potřebovat víc. Takže můžeme jet. Opravili nám autofanoušci. Jedeme domů. Jungle, už jsem zavolala dědu a pomůže ti. Mami, mě by zajímalo, co se stalo. Proč nemám ty super schopnosti? To musíme taky zjistit. A nejlépe, kdyby se mi navrátili a zastavíme toho lumpa. Jungle, to bude těžký. Bude to těžký, máme, ale co máme asi dělat? Momentálně v Brookhavenu není žádný superhrdina. No a co já? Ty se skoro nepočítáš, když ty bouráš auta. No a co? Ty jedu pro žábavu. Vidíš? Ach jo, zrovna nový auto. Počkáme na dědulu. Tak, já už jsem tady, jeďa. Já se umyvám. Já se tu nechtěj. Jeden zbytečný šmejdek.
Kdyby se pomal džunglimu, tak ti naflákám zady. Dědulo, konečně seš tady. Proč máš tank? Vy nevíte, co se děje? Bluegay by mě foujožení. To je moje záužní boží, jo. Já vím, dědulo, nemám super schopnosti a nemám je jak zastavit. A nevím ani, jak jsem o ně přišel. Zkusíš pomenout. Tak jo, budu se teda snažit. Nejde to. Já fakt nevím. Mám tam úplně prázdno. Džungli, tak já ti pomůžu, počkej. Mami, jak? Tak džungli, je to lepší. Au. Au, moc ne, mami, teď dostávám rány do hlavy. Počkat, něco si vzpomínám. No, mami, no, mami, útržky, jo. Někdo mě asi unesl. A pak jsem tam měl nějakou nemocnici nebo laboratoř. Počkat, někdo mě asi o ty super schopnosti připravil. To je momentálně jedno, dědulo, spíš potřebujeme vědět, jak je můžeme zase vrátit zpátky do džunglese. A nebo do mě, mě by si taky hodila nějaká super schopnost. Mám to dětka zvrátit? Ne, počkej, mami, já si poradím asi sám. No, dobře, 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 čekal jsem tě. Teď je mapa, kam si musíš dostat, jsou tam kýštají, pomůžou ti se super schopnostám. Teď to máš, já jdu domů, tady šopin. Začíná za chvilku. Dělá si srandu. Ty že dědula na slovnech, já jsem se, že vám pomůže. A prosím tě, kdo si plínky, dědek pokákej, zvládne to sami. No dobře, kde je to první místo? První místo je hnedka v centru. Máme ten největší ohnisko zrovna nebezpečí. Džungli, chceš být super hrdina zpátky? Jo, dobře, tak jdeme tam. Musím sundat ten vozíček. Půjdu asi hodně pomalu, protože mám ruku na dranc, ale musíme tam nějak dojít. Dobře, džungli, valíme. Tak jo, jsme tady, máme, ale máme problém. Kde seš? Džungli, já tam mám moje masážní křeslo. Máme to teďka neřeš, máme větší problém. A co džungli? Musíme se dostat tamhle. Čak to je zastávka metra, tam jsme za chvilku. No, ale máme větší problém a to je tohle. Zrovna tamhle je to nebezpečí. No, to vypadá špatně. Ach jo, mami, teďka by se mi fakt hodil speed mod. Možná to zkusím, prostě se rozběhnu. Nahazuju trajky speed mod, jedeme. No dobrý, mami, tak mi to asi nefunguje. Že ty jsi šňůvák. Mami, tak jak to vymyslíme? Počkat, co kdybys odlákala pozornost a já se tam prostě jak dostanu? No, to jsem zrovna dělat nechtěla. Chudák moje autíčko, ale dobře, jdu do toho. Tak jo, mami, hodně štěstí. Dobře, jdu do toho, džungli. Maminka bude bourat. Pozor, jedu. Co to? To vypadá dobře, mami, asi odlákala teďka. Musím rychle dolů. Jau, to bolelo. Okamžitě se musím dostat k tomu metru, dělej. Tohle není speed mode, to je jak dědula. Jo, co dělá ta ženská bláznivá? Ona se do mě rozsykala. Pánové, já jsem bourala. Ach jo, to je nějaká bláznivá ženská, ne? Dobrý, zatím mám řešit, tak za chvilku tam budu, za chvíli tam budu, už budu za chvíli u metra. Takže tady by teda měl být první nějaký krystal, který by mě měl dodat aspoň nějaký teda ty super schopnosti. No, pánové, to víte, tam ženská učí se řídit, tak já pojedu metrem, nashledanou. No, šefe, viděl jste to? No, viděl, to je divný, no nic, jdeme dál ničit Brookhaven. Tak jo, mami, jsme tady, nevím, jak jsme to zvládli, tady někde by měl být asi skrytá místo s krystalama, ale já nic nevidím. Bejvávalo, stačil jsem jich schopnost skrytých míst, jak to zvládneme. Džungli, co fanoušci? Dobře, fanoušci, jediná možnost, jak mě můžete pomoci, je teďka napsat do komentářů síla, ať mám sílu, najdu skrytou místnost. Džungli, už to píšou. Dělejte, dělejte, už to tam padá. Pište, pište, síla. Dobře, už to nabíhá. A ještě musíte všichni. Super, paráda. Však už vím, však skrytá místnost si tady, na to klikneš, paráda. A teďka jenom semka. Však to je easy. Tak, mami, jsme tady, jsme pod samotným Brookhavenem. Tady teda by měl být někde skrytý krystal. Kde je ta máma? Už jsem tady! Konečně, ty jo. Oh, ne, oni jsou tady pod náma. Hele, neviděl jsi je. Ne, šéfe, vůbec nevím, kde jsou. Musíme tady tajně pod něma zrovna projít, ježiši. Tak, někde tady by to... Co? Čak, tady je ten krystal. Tak, mami, mamo, máme ten krystal, paráda. Neměl by to něco dělat? Tak, zkus do toho kousnout. Mami, kousat do krystalu. No, tak dobře, já do toho kousnu. Ňam, co to? Už to cítím, nabíhá to, cože? Fakt mi to do mě přidává super schopnost. OK. Já nevím, pořád vypadáš stejně jako hňup. Co teda, ne, mami, už to cítím. Opočkej. Už mám speed mod. Juhu. Tak kde se tě hledala? Mami, já už mám speed mod a už se cítím silnější. Dokonce už nemám obvaz. Paráda. Musíme hnedka najít ten druhý krystal. No, to bude džungli těžší. Proč, mami? Však, kde to je? Máme se dostat nějakým typkovi do baráku, ale musíme dřív najít ten barák. On to tady nemá nikde zaznačený, má tady jenom nějaké otazníčky. Jezdí tady prý pro Brookhavenu. Máš lutou hnusnou káru, to určitě najdeme. No dobře, mami, postavíme se na nejvyšší budovu a zkusíme ho najít. A to je tak super, že už mám konečně ty super. Ale ne. Ale, kdo je tady? Jednou ti to nestačilo, mám se zase zvětšit, to byla paráda, ne? Džungli, dej mu! Však na to nejsem ještě připravený, už tak mě porazil. Říkám, dej mu! Ach jo, kdybych měl super schopnosti, tak si s tobou hnedka poradím. No jo, ale ty bohužel nemáš, ty si to nepamatuješ, to já jsem tě vzal. Počat, už si vzpomínám, tak paráda, zvonek zvoní, škola končí a
já jdu parádně ze školy a už se tak těším domů. Tak tady je Jungles. Tak dneska to vezmu tohle s krátkou. Co jste zač? Ale. Jau, co to? Proč jsi buchl do hlavy? Tak konečně jsi můj. Tak. Je mi hrozně zle. Tak a teď je na vesky na autíčka. Nedělej to, prosím. Au. Já, tohle bude akce. Proč jsem připoutaný? Co se tu děje? To vypadá úplně děsivě. Halo, co se děje? Takže ty máš super schopnosti, ale ne na dlouho, chlapče. Teď ti všechny vezmu. To přece není možný. Moje super schopnosti mi nikdo nikdy nevzal. Co třeba tohle injekcí? Tím tě oslabím obranný schopnost a seberu ti úplně všechno. Ne, počkat, ne. Tak, necukej se. Pomoc. Jsi to ty? Dneska to uděláme jenom takhle. Doufám, že tímhle už to ukončíme. Mami? Jaký máš posil bombu? Oh ne. To snad ne. Jak to, že mi tak nakládá? To bolí jak čert. Hej, Jungle, měla jsem štěstí, já jsem uskočila. No, ale já ne, ježiš. A ty jsi svolas. Mami, musíme najít toho druhého s tím krystalem, protože potřebuji se dostat ještě na vyšší úroveň. No dobře, Jungle, jsme tady. Tak, mami, tady budeme tračí a tam musíme najít někoho s žlutým vozidlem. To bude hračka. Ale, koho to tady máme? Tohle je dost podezřelý, mami, to bude určitě ono. A co si pravdu, Jungle, počkej. Proč jsi ho zrovna odbouchla? Ne, počkej, co? Já jsem myslel, že ho máme udělat. Mami, jak teďka zjistíme, kde má barák? Však dědula říkal, že to má v domě ten krystal a ty jsi ho odbouchla. Teď to nezjistíme. Jo, když já jsem myslela, no dobře, jak se to asi pokazila, že? Mami, modli se, že má nějaký indicie v tom autě. Tak si řekni, jak to vypadá. No, nevypadá to moc dobře, je poje, ty jsi ho odpráskla. No, vidíme, jaký jsem ostrostřelec. No, to je super, ale musíme něco najít, jaký indicie. Ach jo, bez toho jsme ztraceni a nikdo neporazíme. No, já mám radost, že jsem ho odpráskla. Něco tady v tom autě přece musí mít. Počkat, on si tady nechal mobil. Paráda. Ten mobil nás přímo navede k baráku, protože tady má dokonce napsaný, má tady adresu. Paráda. Mami, máš brutální štěstí. To nebylo štěstí ani náhoda. Mířila jsem dobře. Ale nemyslím v tom, jak jsem ho zabila, ale v tom, že máme tu adresu. Jo, aha. Tak, mami, adresa by měla být... Oh, jsme tady. Tohle jako jeho house. Jo, kde to vypadá ústě? Je to nějaký atomový kryt? Nejhorší na tom je, že má zamčeno. Jo, kde to se nedostaneme? No do atomového krytu se fakt asi normálně nedostaneme. Počkat, jestli má zamčeno, tak tam určitě ještě někdo je. To je sice hezký, ale tam se stejně nedostaneme. A přesto tady někde musí být, máme, počkej, někdo tady bude, někde to tady bude. Co když tady má nějaký skrytý kód? Tady je napsaný skrytý kód, ale přečteš ho jenom, když obrazovku otočíš z hůru nohama. Jestli víš, jaký to je kód, tak mi ho napiš do komentářů, ať to vím. Dělej, piš. Tak co, víš to? Nemůžu to rozpoznat. Díky, takže tohle je ten kód. Mami, běž ho tam rychle naklikat. Takže tak, okay. Otevřeno. Wow, jsme tady, mami. No víš to. Jo, děkuju fanouškům, bez vás bychom to nezvládli. Tak jo, jdeme dolů. Tak tohle je mega ultra cool. Tady se teda někde nachází ten krystal. No jo, ale kde? Potřebujeme tě zrovna v plné síle. Já vím, já si taky sám sebe potřebuji v plné síle. Tady přece má ještě někdo být? No počkej, taky tamhle. Co tady děláte? Tak a okamžitě to vyklop. Kde je ten další krystal? No, neřeknu, proč bych vám to měl říkat? Když majte, mám ti vyloupit ještě jeden zub? Přesně tak, máma ti vyláme klidně všechny zuby. Okamžitě nám dej ten krystal. A co když to neřeknu? Co s tím jako uděláte? Jungle, jak to na mě? To bude zase šílený. Tak? Jo, počkat, co děláte? Počkat, co? No, mami, co máš zase za plán? Neboj se. Tak šmejdu, uvidíme, co řekneš za tohle. Prosím, nedělejte to. Mami, co? Jungle, zmáčí to tlačítko. Počkej, tohle. A co to jako? U to pustilo nějaký plyn? Prosím, puste mě ven, já nemůžu dýchat. Já nevím, mami, není to moc drastický. Řeknu všechno, je to za televizí, skrytá místnost, hlavně mě puste. No vidíš, mami, řekl to, tak ho pust. Hej, když mě to baví. Mami, musím ho pustit. Tak, však tady je ta skrytá místnost, to bude určitě vevnitř. Tady, za televizí, tlačítko, bum, otevřené. Yes, tady je vlastně ta skrytá šachta. Tady, jo, máme další krystal. Teď už jenom, nom. OK, už to zase nabíhá. Jo, už se zase cítím líp. Sice to není ještě na 100%, ale paráda. Tak jo, mami, myslím si, že můžeme jít. Jungle, to už zbývá jenom jedno. Musíš ho porazit. Já ještě nejsem úplně na 100%, ale nemám úplně sílu. Jungle, měli jsme jenom dva krystaly, musíš ho porazit. No dobře, když se koukám na mobil, ten Brookhaven je úplně zničený. Dobře, mami, musí to stačit, musíme ho rychle zastavit. Oh ne, ten Brookhaven je fakt celý zdevastovaný. Jak to takhle mohl zničit? No, mami, jo, dobře, budeme ho muset zastavit. Jo, tak nahoru, dělej, tak. Tady bych měl mít výhled na celý Brookhaven. Kde je ta oblu... Co?
on už zase zvětšil. Ale nazdárek. Tohle určitě není dobrý. Jsem teďka tady nahoře, mám docela sílu, takže bych na něj mohl skočit. Tak pojď ty obludo. No, ty si myslíš, že jsi větší než já, nebo co? Tak jo, musím se prostě pořádně odrazit. Tak a teďka ti stačí jenom naložit. No, jako já nevím, ale něco mě zrovna šimrá za uchem. Jak to, že mu to nic nedělá? To řekneš na tohle, na Sengan. Ani Narutovej úder nefunguje. Poslední možná backflip, to taky ne. Prostě, že se třesu. Co to? Mě úplně schodil. Pořád nemám dostatečnou sílu. Potřebuji vaši pomoc. Potřebuji naposledy vaši pomoc, abych se dostal do poslední úrovně. Teďka musí zakliknout odběr se zvonečkem. A ten, kdo už odběr se zvonečkem má, tak musí do komentáře napsat mám to. No, dělej, zaklikávej to. To je jediná možnost, jak mi můžeš pomoct. Jo, baby, už se cítím líp. Budeme to rozjet. Nejprve teda zkouším ten speed mod. Speed mod funguje. Normálně tady úplně běhám. Dobrý, tak jo. Ty šašku, tohle je moje město, který pořád ochraňuji. A tady nemáš co dělat. Ale prosím tě, teď tě zase zašlápnu. No to uvidíme. Bum. co to? Jo, stačil jeden úder, ty ňoumo. A Brookhaven je zase můj. Děkuju všem, co mi pomohli. Juhu.